Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 6 plus 5 plus, odčítání 14 minus 15 minus, strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Podle příkladů vybarvěte nebo vyškrtejte geometrická tělesa a pojmenujte je. Tak jedeme. Podle příkladů vybarvěte. 6 plus 8. 6 Plus 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, do 10, 4, přes desítku. 6 plus 8 rovná se 14. Výborně, to jsme vybarvili geometrická tělesa a teďka pojmenovali. Takže, co jsme to vybarvovali modře? Vybarvovali jsme koule. Koule, koule. Je název geometrického tělesa. Jdeme na druhý řádek. 14 minus 9. 14 minus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, minus 4, minus 5. 14 minus 9 rovná se 5. A cože jsme to vyškrtávali? Jak se jmenuje geometrické těleso? Jmenuje se, ano, kužel Ku. Želku. Ne jako zel, ale kužel. Jdeme dál. 5 plus 9. 5 plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže plus 5 plus 4. 5 plus 9 rovná se 14. A geometrické těleso se nazývá krychle. Nezapomeneme na tvrdé i po R. R je tvrdá souhláska. Krych. Le. Další příklad. 15 minus 8. Tak, minus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, minus 5, minus 3, rovná se 7. A vyškrtávali jsme geometrické těleso, které se nazývá kvádr. kvádr. Předposlední příklad 6 plus 5, takže vybarvíme 6 plus 5, 4 a ještě 1 rovná se 11 a vybarvovali jsme zelené válce. Takže jeden válec. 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 A poslední příklad. 14 minus 6. 14 minus 1, 2, 3, 4, 5, 6. Minus 4 minus 2. 14 minus 6 rovná se 8. A vyškrtávali jsme geometrické těleso, kterému říkáme Jehlan. Tak, tentokrát jsme si prošli všechny příklady, abychom si také zopakovali všechny názvy geometrických těles, se kterými jsme se již setkali.